jestli participativní rozpočet má nějakou podporu mezinárodní, třeba organizace Spojených národů nebo Evropské unie. Myslím to proto, že když bych třeba chtěl uměr městě zavést participativní rozpočet, jestli se můžu něčím takovým zaštítit a říct, to už je potom poptávkou, už přišlo poručeno do Evropské komise třeba, že to vlastně analyzuju, protože mi to bylo poručeno, ale je to dobrá věc. Jestli existuje něco takového. No, možná tato otázka bude lepší směřovat na Antonia, který přijde po mně. Já si myslím, že jako Světová banka, že má nějaké hodnocení, který říká, jako, že je to dobrý nástroj, ale nejsem si jistý, jestli je to studie Světové banky nebo studie zadaná Světovou bankou. Jo, což jsou jako dvě rozdílné věci. Protože spousta studií zadaných Světovou bankou říká jako opravdu hodně liberální věci a neznamená to, že je to názor Světové banky. A u OSN platí to tež, jo. Takže Antonio, který přijde po mně a byl vedoucí, no to tady zazní, nebudu překvapovat, to už je překvapení. No, ale jako vzhledem k tomu, že teda existuje řada měst s participativními rozpočty a to, že třeba to v té Brazílii to zavádí i na těch státních úrovních, myslím, že taky může být doporučení samozřejmě vždycky, jak pro koho, ale to teda s tou Evropskou unií je u nás velmi, velmi podobný. Nebo nevím, ono samozřejmě jako něco mohl mít jako nějakou bílou knihu, nebo něco takového, mohl mít Evropský parlament, nebo to tam může mít zmíněný. Takže určitě Antonio to potom odpoví lépe o fundování. Tak jo, máme další dotaz. Na pana Tužičku, k téhle prezentaci. Já si myslím, že dobrý nástroj v Evropě nebo v České republice k tomuto jsou referenda. Pokud víte, při prvním kole prezidentské volby tak byly vyhlášeny referenda a v 7 městech, ve kterých vyhlášeny byly, vždycky to vyhráli ta občanská sdružení, která se přidala na tu správnou stranu k občanům. Řekněme, že v okolí Bruntálu chtěli za městské peníze rozšířit soukromou papírnu, občané byli proti. V Plzni se měl na náměstí stavět za městské peníze obrovský a na městských pozemcích obrovský supermarket. Občané to vyhráli a byli taky proti. Jestli někdo jste někdy taky zkoušel třeba pracovat a dávat dohromady nějaké občanské sdružení, začít obcházet lidi, abyste měl teda dostatek těch lidí, aby to referendum bylo platné, tak víte, jak to je strašlivě složité. Já těm lidem neuvěřitelně fandím a doufám, že tam, kde to všude vyhráli a stáli na té správné straně těch lidí, že půjdou minimálně příští rok do obecních voleb, protože když už ti lidé znají a ví, že pro ně prostě jsou něco schopni udělat. A mrzí mě třeba, že teď v Liberci, kde se jednalo o to, jestli má Liberec prodat veřejné služby, což znamená uklidové firmy, do soukromých rukou. Byl tam strop 35% účasti občanů, přišlo jich jenom 17. Takže ten Liberec si tedy udělá, co se mu bude líbit. I když Liberec je jeden kraj, který má tedy jiného hejtmana než sociálního demokrata a vypadalo to tak nadějně zeleně, tak tedy tady v tomhle tedy občané, výbuch, z jakých důvodů to bylo, jestli to bylo z důvodu toho, že byla malá propagace, nebo opravdu nebyla vůle, to je na vyhodnocení toho. Takže by to mělo být potom i ty projekty všechny, když už se zadaří, tak by měly mít nějaké vyhodnocení. Ale říkám, že lidé mají tolik starostí, že chtít po nich ještě další nějakou iniciativu, která dá neuvěřitelně moc práce, protože ta města, ta vládnoucí klika, která se tam dostane, tak ta se úporně brání. Protože jim zasahuje prostě do toho jejich rozděl, do těch jejich rozdělených kompetencí. A myslím si, že ta podpora, ať už státní, nebo třeba městská, krajská, občanským iniciativám, na to, že jsme ve střední Evropě, tak si myslím, že je v České republice neuvěřitelně mizerná. Děkuji. Jo, no, jako referendum je samozřejmě jeden z nástrojů, který je dobrý a vhodný, ale pro některé věci. Jo. Jako problémem referenda je, že klade otázky,
Tedy jako nevím, jestli jsem zrovna chtěl odpovídat. Jo? Vlastně je to podobné jako ve volbách. Jakože jako je to přenesení jiné volby, kterou, jako otázku, kterou mi někdo položil a já ji teď musím odpovědět. Když to jako ten participativní rozpočet, to je rozdíl jako mezi, je to trochu pojmový, nicméně, jako rozdíl mezi přímou a participativní demokracií. Jo, ta přímá je, že se jako na ty věci ptáme přímo občanům, ale kdo se ptá? Jo, zase jako ten, komu se to podaří jako vypsat nebo vyhlásit. A tak, když to u té participativní demokracie jsou nástroje, které vlastně začleňují ty lidi do těch, řekněme, denních, nebo mají tu možnost zapojit se do té denní agendy, jak se říká, denní agenda neznamená, že to budou dělat denně, konec konců ani ty zastupitelstva nezasedají denně. Takže v tom je jakoby rozdíl, jo? Tedy otázka, na kterou odpovídám, otázka, kterou formuluji. To je rozdíl mezi participativní a přímou demokracií. U referent tady je problém, a to právě jsme viděli třeba na těch číslech toho participativního rozpočtu v Porto Alegre. Jo. Jako my máme 35%. Jo. Porto Alegre se účastní dneska, řekněme, kolem 24 tisíc. 24 tisíc z 1,5 milionu lidí. Tvoří rozpočet. Jo. Samozřejmě je to mnohem víc, než jako těch několik desítek nebo až ke stovce politiků, kteří sedí teda v tom zastupitelstvu nebo v tom parlamentu města Porto Alegre. Nicméně je to 24 tisíc obyvatel, což je opravdu malý procento. Nicméně ti politici řekli, že to je to legitimní. Původně to bylo teda tisíce. Takže to je jako diametrální rozdíl mezi 35%, což je absurdní číslo, kdo se dělá někdy jako referendum, především ve velkém městě, jako je Liberec. Jo, tak je to opravdu složitý. Navíc, jako si můžeme podívat jako na historii, já si myslím, že referendum je opravdu dobrý nástroj. Jo. I třeba, že to ukáže nějaké negativní věci, jako třeba se ukázalo ve Švýcarsku, kde prostě jako málem referendem zakázali výstavbu jednoho druhu náboženských stánků, jo, což teda nakonec ústavní soud smet, ale je jako vůbec otázku, jak mohlo být takovýhle referendum vypsaný, jo, že můžete udělat referendum o trestu smrti, jo, a když to prostě Babiš zaplatí, tak ho prostě jako ty podpisy na to evidentně sežene. Neříkám, že Babiš je zastánce trestu smrti, pro blahost mu omlouvám. Ale jako myslím, když to prostě někdo s takovými finančními možnostmi, jako je Babiš, bude chtít vypsat referendum, tak ho prostě vypíše. Prostě zaplatí ty lidi a to se dá prostě zorganizovat. Takže to je jako ten problém, nebo ten rozdíl mezi referendem a participací, ale jako ty nástroje měly být všechny, a naopak já si myslím, že opravdu referendum by mělo být radikálně procentuálně snížený. A i ta iniciativa občanská na celonárodní referendum by měla být radikálně nižší, jo, třeba nevím, řádově 10-20 tisíc lidí, jo, který by mohli vypsat celonárodní referendum. Je otázka, jestli potom by jako bylo konzultativní nebo obligatorní, ale to se uvidí. No, takže rozhodně referendum ano, ale je třeba si uvědomit jako jeho limity, stejně jako je třeba si uvědomit limity toho participativního rozpočtu. A ještě teda, co jste říkal o tom, to je velmi důležitá věc, co to známe taky, my, co jsme se podílali na podobných věci. Prostě ta časová náročnost, jo. My jsme prostě, jako žijeme ve 20. století, nebo v 21. století, 150 let po tom, co jsme bojovali za 8-hodinovou pracovní dobu. A kdo z nás dneska pracuje 8 hodin? Jo. Jako ve století, kdy prostě akumulujeme obrovský finanční prostředky, jo, takže bychom prostě všichni mohli pracovat, a ne my jako v Čechách, ale myslím všichni na této planetě bychom mohli pracovat tak jako 3 hodiny denně a jako stačilo by to na to, aby jsme měli jako super zajištěný život. A jako my pracujeme jako čím dál tím víc. A je to proto, že prostě na jedné straně se ty finanční prostředky akumulujou a jako ty, který
ty hodnoty tvořejí, taky nedostává. Jo? Takže v tom je taky problém. A samozřejmě to pak vede k tomu, že místo, abychom se věnovali veřejným věcem, tak prostě jsme okupovaní těmi ekonomickými silami, aby jsme se tomu věnovat nemohli. A to pak vede k tomu, že skutečně ta politika je v rukou prostě lidí, kteří jsou ochotní akceptovat jako všechny ty problémy, které se v té politice takhle tvoření kumulují, a spousta těch, jako řekněme, normálních lidí tam nejde. Ale jako vlastně je opravdu jako těžký říct, že to znamená, že se jako nebudeme týhle sféře věnovat, protože pak to znamená na to rezignovat. Jo? A nebudu dělat revoluce a vytvořit tady anarchii. Ale anarchii nemáme, protože, jak jsem říkal už předtím, jako zatím nejsme schopní ani zorganizovat komunity, tak jak bychom zorganizovali stát, kde bychom jako všichni se měli řídit sami a spolupracovat vlastně na bázi nějaký sítě. Takže jako tuhle utopii asi můžeme zapomenout a mnohem, mnohem jako realističnější bude zkusit pomocí těch aktivit, ať jsou to referenda, občanské sdružení, nějaké politické aktivity nebo nějaké participativní nástroje se do té politiky začlenit. Mohla bych mít poznámku. Já nevím, jestli víte, že 7. říjen je Světový den za důstojnou práci. To znamená za 8-hodinovou pracovní placenou dobu, za nárok na sociální a zdravotní pojištění, za důstojnou práci, to znamená ne v nedůstojných podmínkách. Myslím si, že to v České republice vůbec nikdo včera neslavil, ale Komenský řekl, že 400 let zpátky, že věci, které se týkají všech, tak by měli všichni rozhodovat, a pokud to není technicky možné, tak by o tom aspoň měli vědět. Tak zkusme se zamyslet taky nad tím, jestli brazilské zkušenosti jdou přenést tady do Evropy, potažme se Evropy, jestli jdou přenést prostě do České republiky, a jestli v České republice lze na konkrétní případ, což jsme v Brně, a ze 14 dní se v Brně tvoří městský rozpočet a bude se rozhodovat o tom, jestli půjde 300 milionů na fotbal a jestli půjdou peníze na spoustu jiných, třeba paní Blašková dostane 150 milionů městských pohledávek a jestli Brno dostane 300 milionů z Evropské unie na jako spolu příspěvek na to, jak se teď kopou tady ty kanalizace různé, a tam vlastně všechny ty peníze toho města Brna tedy půjdou. To si myslím, ta konkrétní věc pak se ukáže, jak dokáží občané participovat na složení toho rozpočtu. Mám komentář. Ještě jednu otázku. Mě by zajímalo, co vlastně člověk musí překonat právně, aby mohl zavést participativní rozpočet ve městě. Protože mám trochu dojem, že podle zákona o obcích rozpočtovalo zastupitelstvo, a aby vlastně ta veřejná konzultace byla závazná pro zastupitelstvo, tak se musí změnit zákon? Ne, jako musí si to zastupitelstvo odhlasovat. Musí to zastupitelstvo to takhle chtít. Jako jsou ty věci, které jsou mandatorní, samozřejmě jako ano, musíte schválit zastupitelstvo, což ovšem znamená nicméně rada, že jo, většinou má jako většinu, nebo ti, co jsou v radě, jako ta jejich koalice zastupuje většinu a to je jedno. No a pak je tam ta mandatorní finanční komise, která by se k tomu měla nějakým způsobem vyjádřit. Jo, ale jako když se nastaví tyhle procedury, tak jak jsme to viděli tady třeba na tom Porto Alegre, jo, vlastně jako představme si, že to je rozpočtová rada, nebo tady ještě spíš tedy ta městská rada, která nakonec musí vybrat ty projekty. Já potom vystoupím v diskuzi k jednomu tady a řeknu, proč si myslím, že se tomu nemělo říkat projekty, ale úkoly. Jo. Protože jako můžou to být projekty, ale hlavně ten participativní rozpočet, tak jak si ho představujeme tady v těch bodech, nebo tak, jak jsem já ho představoval, tak je to vlastně zadání městu.
Jo. Není to, že by to dělali občani, ale občani řeknou, já chci nemocnici, já chci, nebo my chceme více škol, my chceme větší bezpečí na silnicích, nebo chceme třeba úplně odstranit značky, aby tady žádný nebyly, protože to ty automobilisty jenom a tak si jezdí, jak chtějí. Jo. A tak dále. Takže to je, myslím si, důležitý. No a pak ta, na základě toho, ta městská rada, jo, když dostane tyhle ty úkoly, tak to může udělat. Jenomže v Čechách je taková představa, ale to je v Rakousku-Uhersku, akorát, že jako v tom Rakousku se to odnaučili, takový to, říká moje babička, komu pán Bůh funkci, tomu taky rozum. Jo. A oni mají prostě představu, že jako když jsou teď ty zastupitelé, takže to všechno vymyslejí sami. Jo. Neříkejte mi, co vymyslel Pythagoras, Archimedes, dejte mi pravítko a kružítko a kus vany a já na to třeba sám. A takhle prostě ty zastupitelé velmi často postupují. Místo, aby řekli jako, já to nechci řešit, jo, to není jeho úkol. Na to má prostě spoustu placených lidí, řekne, já chci tady vyřešit, aby silnice byly bezpečné. Předložte mi prostě 10 návrhů a studie a ukažte mi, jak se to prostě dá řešit. A můžeme skutečně přijít do toho radikálního řešení, že prostě zrušíme všechny značky a přechody ve městě a prostě cokoliv jako řidič spáchá, tak je jeho problém. A což jako v některých městech funguje, nebo zase naopak můžeme jako všude nasázet značky, zavíst semafory na každý malý křižovatce a udělat to tímhle způsobem. Jo? A pak jako, se pro nějaký takovýhle způsob rozhodneme. Ale jako ti občani připravují to zadání. Není to teda tak, že by ty občani vyrazili a začali někde vykopávat obrubníky a dávat je tam. No a tady vlastně vidíme, že ta městská rada pracuje s tím, co jim zadali, pak to zveřejní, jo, ty věci, které v tom sendeni přijali, tak jsou zveřejněny, kde o tom časa, kde se jako řekne, jak to bylo. A ti občani to potom zhodnotí. Jako, tak takhle se naložilo, tak jako my jsme chtěli bezpečnost na silnicích, jo, a oni nám tady z toho udělali prostě závodní dráhu. Tak to jako není úplně jako ta naše představa. A pak jim to třeba jako spočítají, nebo na těch dalších jednáních jim řeknou, že to není úplně ta možnost. Ale jenom teda, když jsem u té silnice, tak tam vlastně jako třeba je, to máme my v zákoně, je takové jako blbosti, které existují, jako tam je participace občanů, jo, jako dopravní situace, na to je zákon, můžete participativně řešit i vy, když prostě máte nebo vidíte nějakou situaci na silnici, která je nebezpečná, já nevím, jsou tam třeba předostlí keře, nebo je tam blbě značka, nebo je tam zašlý zrcadlo, tak vy prostě můžete dojít na dopravní inspektorát a tam podat návrh na řešení té dopravní situace a oni se k tomu jako musí vyjádřit a dát vám do 30 dnů vědět, jak tu situaci vyřešit. A moje zkušenosti teda musím říct, že s tímhletím byly docela dobrý. Jo, takže jako není to zase tak složitý, jako podobný nástroje vytvářet, ale taky je dávat těm lidem vědět, jo, to, že prostě, jak jsem říkal, nebo je v tom průvodci stopaře po galaxii, jo, to, že prostě umístím někam vývězku, to opravdu jako nepomůže. Jo, tam je potřeba té komunitní práce, pracovat s těmi občany, jo, mít nějaké místa, kde se tyhle věci můžou dovědět nějakým rozumným způsobem, a ne, že budou někde na nástěnce listovat 800 stránkovým dokumentem. Takže... Já bych si chtěla zeptat tady jedna na stránky, jak byste ten rozpočet teda zaváděl v praxi, protože jako já si nemůžu představit někde posadit 200 000 lidí, aby se vhadovali, jestli se má dát 30 000 na nemocnici a 30 000 na silnici, nebo 20 000 na nemocnici, 20 000 na silnici. A jestli teda má být 200 000 lidí reprezentován nějakou stovkou zastupitelů nebo 20 000 má nějakých lidí, tak to vždycky to bude prezentovat nějakým výběrem. Nevím, jak ti 20 000 lidí vybírají, nebo jestli to kdo tam přijde. Jasně. No to, já to řeknu tady ještě jednou, ten komunál to udělá tak, že prostě rozdělí město na volební okresky nebo na okresky, ve kterých se ty lidi scházejí. Tam prostě kdo chce, to není povinný, kdo chce z těch občanů, tak tam prostě přijde a účastní se těch jednání. Ty jednání jsou nějakým způsobem vyhlášený. Právě třeba v té Latinské Americe
to funguje tak, že prostě ty lidi se obcházejí, říkají se o tom na ulici, baví se o tom, takže se zvou osobně. Dneska už je to teda, jako to funguje ještě jiným způsobem, ale jako takhle to začínalo, že ty lidi přesvědčovali, pojďte se bavit o rozpočtu. Přijdou na ta jednání a tam se jednak od těch, tedy můžeme říct komisařů, dozvědí o tom, co je jejich úkolem, co můžou dělat, jak to můžou dělat, jakým způsobem mají postupovat. Vzhledem k tomu, že v Brazílii na rozdíl od nás umí, nebo to ta znalost formálit při jednání je mnohem vyšší než třeba v České republice, kde je teda katastrofální, tak jako ty schůze potom nějakým způsobem vypadají a z toho vzejdou nějaký návrhy. Ty návrhy postupují dál, je to takový systém těch rad, nebo jako u nás velmi nepopulárního slova sovětů, jo, prostě rady, který ze zdola volej dál a dál nahoru, jo, tady teda na třech úrovních, jo, máme ten nejmenší okrsek, pak máme teda to regionální a pak máme to celoměstský fórum, na kterým se ty delegáti takhle z těch nižších fór vždycky volej. A tam přednášejí, na těch vyšších fórech, přednášejí ty návrhy, které vzešly z těch dolních fór. Jo? A pak... A o tom se normálně hlasuje. No. Jako hlasuje, i když to teda směřuje k tomu, protože samozřejmě hlasování v demokracii je jakoby prohra, protože jako někdo je poražený, někdo teda vyhrál, takže samozřejmě to se snaží směřovat nějakému konsenzu, ale jako to není vždycky možný, takže o těch sporných bodech se potom nakonec jako hlasuje a ty potom přejdou teda do té rozpočtové rady. A ještě k tomu teda dneska je to tak, že oni vlastně jako vemou tyhle ty věci, které vyjdou z těch regionálních fór, a to vytisknou a rozdávají to do schránek těm lidem, kteří žijí v tom regionu, aby oni se mohli vyjádřit a zakřížkovat jako ty návrhy, které se tam objevily a které preferují. Takže tím do toho dostanou ještě další lidi, kromě těch 20 tisíc lidí, kteří sedí přímo na těch jednáních.